Dobrý den, jmenuji se Petr Hadač a chci se s vámi podělit o myšlenku, která by mohla změnit náš svět k lepšímu. Posílám ji dál v naději, že poslouží dalším lidem. Jde o to, že když mezi lidmi dojde ke konfliktu, obvykle si pak mezi sebou vytváří odstup. Často podléhají iluzi, že je to nejlepší nebo jediné řešení. Ve vyhrocených situacích sice může určitý odstup poskytnout dočasný azyl pro zahojení vážných rán, ale konflikt nevyřeší. Naopak odstup vyřešení konfliktu znesnadňuje a propast mezi lidmi ho prakticky znemožňuje. Cílem následujícího zamyšlení je inspirovat. Nemohu zaručit, že bude pochopeno. Pokud se vás ale nikde ve vašem vnitru dotkne a rozhodnete se změnit způsob, jakým nahlížíte nepříjemné rozdíly mezi vámi a lidmi okolo vás, pak jsem si jistý, že se vám ty rozdíly přestanou zdát tak nepříjemné a začnete se cítit lépe jak mezi svými, tak i mezi lidmi, které neznáte. To jsme my. Představme si někoho, kdo je nám blízký. Máme s ním něco společného a to nás přitahuje, protože nám to více či méně potvrzuje naše vidění světa. Náš vztah stojí na shodách a my prožíváme sounáležitost, blízkost, bezpečí a všechno je fajn. A teď si představme, že ten náš blízký udělá nebo řekne něco důležitého, s čím zásadně nesouhlasíme. Tím mezi námi vzniká konflikt. Konflikt obvykle vnímáme jako ohrožení našich hodnot. A protože naše hodnoty jsou ty, se kterými se ztotožňujeme, je snadné si toto vnímání vyložit jako ohrožení sebe sama. To je velká iluze, která dokáže zastřít naše vidění a city a všechno to, co nás spojovalo, zůstává kdesi v podvědomí. To nás nutí vytvořit si od dotyčného člověka odstup či dokonce propast. Nemůžeme k druhému člověku přistoupit blíž, například kvůli přirozenému strachu, že zradíme naše hodnoty, tím ztratíme vlastní identitu a propadneme se někam, kde být nechceme. Co s tím můžeme udělat? Použijme srdce. Zůstaňme vůči druhému člověku otevření. Dejme mu najevo náš zájem o pochopení jeho úhlu pohledu. Zeptejme se ho například na to, jaké zkušenosti ho k jeho názoru nebo činu vedly. My to vidíme jinak, protože náš životní příběh je jiný. Pokud se dozvíme tu část životního příběhu, která stojí za onou reakcí, bude pro nás mnohem snazší přijmout ho takového, jaký se nám jeví. Připadne nám přirozené respektovat ho. Je důležité uvědomit si, že jiný názor nás nemůže doopravdy poškodit. Nemůžeme ztratit vlastní identitu a těžko můžeme přijít o náš názor bez našeho vnitřního souhlasu. Jiný úhel pohledu obohatí naši představivost, naše znalosti, naše zkušenosti. Jestli se pak náš postoj změní nebo zůstane, o tom si rozhodneme sami. Když rozpustíme tyto naše obavy, sdílení se pro nás stane důležité a léčivé. Sdílení nás totiž zbližuje. Zkuste to. A časem uvidíte, že konflikty, byť bývají nepříjemné, jsou naši moudří učitelé a léčitelé. Řešme konflikty s láskou v srdci a s respektem k ostatním lidem a budou nás léčit. Děkuji vám za to, že jste se na toto video podívali. Dali jste tomu čas, který se vám už nikdy nevrátí. O to víc doufám, že jste si v tom pro sebe něco našli. Budu rád za vaši zpětnou vazbu v komentáři pod videem i za každý like. A pokud to tak cítíte, prosím, sdílejte toto video dál. Mějte se dobře.